Ahoj, já jsem Adhan Tadej a právě jsem dostal tip od svého kamaráda Lukáše na jeden skvělý koncert dneska večer v Rudolfínu. Bude to hudba ze sci-fi filmu a Lukáš tam zpívá ve sboru. Tak se půjdeme podívat. Haló, Lukáši? Čau, hele, mám takový trošku problém. Oni už mi nechtějí prodat vstupenku, mají zavřeno na pokladně. Jo, vidíš to? A tak, no, to není špatný nápad. Myslíš, že se to dá zařídit? No, tak proč ne? Tak to zkusíme. Mám propustku, takže můžu dovnitř. Všechno jde jako po mas. Čau, Lukáši. Čau, tak jsi tady. No, dobrý. Hele, se nás můžu dobrý. Děkuju. Tak se na to mrkni. Jo, to půjde. Před koncertem je vhodné si dát nějaký horký nápoj na uklidnění hlasivek. Trošku moc horký. Tak jo, jdeme na to. Koncert jsem si opravdu užil, víc než jsem čekal. A hlavně, nikdo si toho nevšimnul. Takže Art Hunter versus Rudolfínum 1-0. Uvidíme, kam zavítám příště, třeba do Národního. Každopádně si to nenechte ujít. Loučí se s vámi Art Hunter Dave.